ale myslím si, že na vás to je pomalu, že jede to pomalu ten text. Což je o tom celé, o té synchronizaci toho technika nahoře a té moderátorky, aby oni to pouštěl tak, aby to četla plynule, srozumitelně, aby nějak jako nezadrhávala. A nesmí to být moc pomalé, protože takhle, jak to čtete, už tak sportoviště otestovali kladiváři, teď by bylo ještě něco, dočtu nakonec a nemám co číst. Tak je tam ticho, pauza, vy to vnímáte jako chybové vysílání, prostě by to bylo špatně. Naopak, když to bude moc rychle, ten text uteče nahoru, tak ona vám nedopoví začátek věty, nedozvíte se tu pointu. Očima by měla být úrovní v té spodní úrovni, jak je ten obdélníček, jo, takže je to opačný princip, než když máte knihu. Máte knihu, čtete text a jedete vlastně očima od zhora dolů. Tady ona vlastně očima zůstává na jedné úrovni, čím si zaručíme, že se vlastně dívá i přímo do toho objektivu a ten text se posouvá. A kde sedí ten technik? Výborné. Výborný dotaz. Ano, technik sedí nahoře v režii.